vítáme vás u nového vlogu. Tentokrát vás zdravíme z Rimini. A jak jsem vám včera říkala, že jsme se špatně vyspali, tak dneska jsme se vyspali úplně geniálně. Já. Celou noc jsme spali. Já. Taky jsi spal celou noc? Jo. Trošku komáři tam teda byli, ale jinak dobrý, viď? A jinak je úplně nádherný počasí. Dneska to vypadá, že bude úplně geniální den bez jediného mráčku, nádherný jo, modrý nebe. Vedro, je ti vedro. No, je hrozný vedro. Je tady příjemně. Tak den chceme strávit na pláži, ale teďka už jdeme nakoupit do Lidlu. Nelinka si na sebe vzala dneska takhle šaty a jede na motorce. My už sebou teda vůbec kočárek nemáme. No a kluci už jdou tamhle na snídaní, na All You Can Eat. No ty drangý špačky, nemáš helmu, ne tak rychle, kočko. Pojď, mám tě na provázku, tak jdem. No helmu nemáš. Tady to máme lepší než v pětihvězdičkovém hotelu, jaký tady je výběr pečiva. No, pojď, něco vyberem spolu, jo? S Jeříkem jsme si koupili k snídani takovýhle croissant a měl by to mít vanilkový puding. A Peťánek si vybral? Donut. Donut. A Nelinko, co jsi vybrala ty? Taky donut, víš? Dobrou chuť k snídani takhle, miláčkové. Akorát jsme přijeli k pláži. Za mnou můžete vidět místo, kde parkujeme a hned zatím je škola. Takže to je taková ideální škola, hnedka u pláže. Doufám, že s dětma občas zajdou i k moři, protože tady je úplně nádherně a těším se, že si užijeme další den na pláži. No to je autíčko, viď? Tam se můžou vozit. Co se v tom může vozit, Peťo? Ty jo? Hlína se v tom může vozit, no teda, to je perfektní. No, ano. Hopi, tak pojď. Mám jít za tebou. Nelinka akorát takhle dopoledne usla a spínka tady. Já jsem se snažila jí vytvořit takovouhle nějakou clonu, aby na ní nesvítilo. Tak si ji snad bude hezky spínkat. My si mezi tím jdeme hrát do moře. Jirka už je tamhle vzadu s Jiříkem. No a Peti, kde se mnou? Tak pojď, najdeme nějaký... Jo, ty jsi to otevřel. Super, no a nic tam není vevnitř, viď? Peťa našel takovouhle krásnou mušli a takhle ji teďka otevřel a není tam perla, není tam poklad. Teďka jsme kousíček od Rimini a jmenuje se to tady Miramare, takže je to tady úplně nádherný a doporučuji takhle mimo sezonu, úplná pecka, protože úplně volný pláže, nikdo nikde tady není. No vy si tady teda dobře vníváte. Ty plaveš? Ukaž, jak plaveš. No super, perfektní, ty jsi šikula, Jirko. Ale já ho dělám jako pejsek. Aha, no a viděl jsi, co tamhle plave? Šlapadla, vezou šlapadla jako vláček. Tak plave, já jdu za Peťou, jo, my jdeme stavit hrad. Aha. Jo? Nalinečka už je akorát vzhůru a ukážu vám, jaký jsme udělali opevnění z mušlí. Tady jsou takovýhle klacíky a je to spevněný mušlema. Tady se dá plávat hodně daleko, zase postupně je to do moře pomaličku postupně, takže je to ideální pro děti. Jiřík tady normálně dosáhne, takže se nebojí normálně s náma, může si plavat, jak se mu zachce. Tak, Neli. Nelinka už má plavečky a je ready na to jít do moře. Jo! Plavala rybička. Plavala rybička. Plavala rybička. Kluci si tady půjčili tašku s takovýma dle samým.
Ano, s takovýma samýma hračkama. Tak to je úplně super. Jiřík tady postavil krásný hrad. Ukážeš mi? No jo, s princeznama, viď? Akorát vám tady stříhám video a mám tady takovouhle kancelář. Ano. A tady u toho si hrajou děti. Ty mi to takhle otočíš, jo, bubinko. No, co? Ne. Neotáčej mi to. Video už mám akorát sestříhaný, tak se tady renduje. No a tady se teda pěkně lumpačí. Jalinka se jde ještě rozloučit s mořem, než pojedem zase na další pláž, viď, Nelly? To je taková ideální cestička pro tebe, viď? No jo. Akorát jsme došli k autu a paní z hotelu, který tady je hnedka vedle, tak nám přinesla takovýhle sušenky a k tomu džemy a marmelády. Koukej. Nějaký tady menukový a jahodový. No a děti si do toho mají vždycky namočit a jíst. Tak dostali takovou pozornost. To je milý, viď? Je to strašně super, jak lidi jsou strašně hodní na nás. Akorát tady jíme kolečka s marmeládou, jsou úplně výborný. Tady jsou všichni spokojení, že jo? Budeme popojíždět dál, tak už jsou v pyžamě. No. Máš kolečko, viď? Tak já tě ještě podám. A táta hledá cestu. Děti už takhle spokojeně spí. Asi je teda nevidíte. A my jsme se rozhodli, že uděláme změnu a vyjedeme z Itálie. Pojedeme do San Marina, takže teďka hledáme a googlíme, co tam je zajímavého, protože tím, že San Marino není v Evropské unii, tak tam ty poplatky za datové balíčky jsou trošku dražší. Teďka už vás zdravíme ze San Marina, děti už spí takhle v autě, no a my pomalu půjdeme taky spát, protože zítra nás čeká velký výlet tamhle nahoru na takový hrad. Tak se máte taky na co těšit a já už se s vámi dneska rozloučím. Mějte se hezky a ahoj. A ještě vám ukážu městečko aspoň takhle z dálky. Nádherně to tady svítí, krásný světýlka, domečky, opravdu moc hezký místo.